Taková atmosféra byla první adventní neděli na Tachovském náměstí, kde si každoročně rozsvícení stromu nenechá ujít většina Tachovanů. A my jsme využili předvánoční nálady a pár z nich oslovili. Už si napsala dopis Ježíškovi? Jo, Matýsek to za mě zařídil, já jsem totiž říkala, co tam má napsat, a Matýsek to podle toho psal. Řekneš nám třeba aspoň jeden dárek, o který si napsala Ježíškovi? Počítač. Já chci takový ten dětský, který není připojený ke stolu. To je docela těžký dárek, ne? Ale ten pytel je strašně naplňující a je kouzelný, takže on tolik hraček totiž unese. Řekněte mi, už máte nakoupený nějaký vánoční dárky? Ještě ne, taky nemám. Bych jsem si přála hodinky. Já bych chtěla dotykový mobil. Dárečky jsou tak napůl koupený, ale ještě něco tam chybí určitě. Taky už mám asi dva dárky, no. Tak já si myslím, že nějaký extra přání vyloženě nemám, ale tak nějaký speciální dárek, který bych chtěla od přítele. Já bych si přála, aby na mě byl hodnej. V souvislosti s rozsvícením vánočního stromu v Tachově jsme si dovolili oslovit ředitelku Městského kulturního střediska v Tachově, paní Boženu Vaňkovou, s tím a zeptat se jí, je nějaký speciální, tajný vánoční dárek, který byste si vy sama osobně přála pod stromečkem? No, určitě je. Já bych chtěla více peněz pro kulturu samozřejmě. Pokud by to mělo být pro mě osobně, tak si myslím, že nejdůležitější je zdraví pro moje blízký a pro tu kulturu skutečně víc těch peněz. Pak ještě jenom jedna taková možná trošičku obligátní otázka. Co byste popřála Tachovu a Tachovanům vůbec v souvislosti s blížícími si vánočními svátky a vlastně i s nadcházejícím budoucím rokem? Tomuhle městu bych popřála samozřejmě také, aby byli zdraví, protože od zdraví se toho hodně odvíjí, a aby tohle město nemělo hluboko do kapsy a aby se sem lidé rádi vraceli. To je, myslím, pro Tachov úplně to nejdůležitější. Já vám moc děkuju za rozhovor. Samá.